silnice 1/20 a 2/231 v Plzni, stavba Plaská, Naroudné, Chrástecká, druhá etapa. Každé velké město prochází souvislým a nikdy nekončícím rozvojem. Také město Plzeň se neustále rozvíjí a tomu musí náležitě odpovídat i dopravní infrastruktura. Silnice 1/20 je významnou součástí komunikačního systému města Plzně. Tato důležitá dopravní tepna nyní prochází středem města, což zde způsobuje dopravní komplikace. Průjezd centrem města může trvat i desítky minut. S tím souvisejí také další negativní faktory, jako je hluková a emisní zátěž v okolí této komunikace. Dopravní situace se v centru Plzně neustále zhoršuje, a tak je nutné přistoupit k jejímu řešení. Silnice 1/20, která nyní střed města zatěžuje tranzitní dopravou, by měla v budoucnu naopak Plzni pomoci s odvedením tranzitní dopravy mimo centrální oblast města. Jak se jí to podaří? Silnice 1/20 bude přeložena do nové trasy, která obchází střed města. Toto nové vedení komunikace 1/20 bylo rozděleno do několika úseků, z nichž některé již byly postaveny. V naší vizualizaci vám ukážeme jednu část této dosud nerealizované přeložky. Současně s již hotovými úseky silnice druhé třídy mezi ulicemi Naroudné Chrástecká a Chrástecká Rokycanská vytvoří prozatím kapacitně dostačující propojení silnic 1/27 a 1/26. Současné spojení ulic Plaská a Naroudné, které zajišťuje ulice u Velkého rybníka, je dopravně nevyhovující. Komunikace, která vede z velké části zástavbou, již kapacitně nedostačuje. V křižovatce ulic Naroudné Jateční nejsou zajištěny dostatečné rozhledové poměry a také šířkové uspořádání v této křižovatce je nevyhovující. Řešením této situace je silnice 1/20 a 2/231 stavba Plaská, Naroudné Chrástecká, druhá etapa, která je navržena ve čtyřpruhovém uspořádání. Propojení silnice 1/20 se silnicí 2/231 bude zajišťovat místní komunikace, která přejde ze čtyřpruhového uspořádání na dvoupruhové a napojí se na silnici 2/231 v okružní křižovatce na ulici Naroudné. Nyní si plánovanou podobu silnice mezi ulicemi Plaská a Naroudné prohlédneme podrobněji. Schematická mapa v levém dolním rohu vám pomůže zorientovat se a bude také zobrazovat polohu kamery. Stavba začíná v křížení ulice Studentské s ulicí Plaskou a je dále vedena jihovýchodním směrem. Po obou stranách nové komunikace se nacházejí chodníky a cyklistické stezky. Následuje křižovatka, která na silnici 1/20 napojí ulici u Velkého rybníka a ulici Pod stráží. Křižovatka byla navržena se samostatnými odbočovacími pruhy vlevo ze silnice 1/20 a je světelně řízená. Za křižovatkou se trasa přimyká k železniční trati číslo 160 Plzeň-Žatec. Po pravé straně komunikace se nachází protihlukový val výšky 3 metry. Ten byl zřízen proto, že na volné ploše jižně od nové silnice je výhledově dle územního plánu uvažováno s výstavbou. Silnice 1/20 křižuje polní cestu, která byla z obou stran zaslepena a železniční přejezd byl zrušen. Přístupy na pozemky z této cesty byly samozřejmě zachovány. Nová komunikace pokračuje podél železniční tratě a i zde ji doprovází smíšená stezka pro pěší a cyklisty široká 3 metry. Dostáváme se k místu, kde se čtyřpruhová směrově rozdělená silnice mění na dvoupruhovou. Je to také místo, kde se napojí další výhledový úsek silnice 1/20 ve směru k ulici Rokycanská.
Součástí stavby je i nová lávka pro pěší a cyklisty přes železniční trať, která propojuje novou silnici s ulicí u Velkého rybníka. Následující vedení trasy si vyžádalo významný zásah do přilehlého svahu a došlo zde k odhalení skalního podloží. Za zářezem se nachází okružní křižovatka, která novou komunikaci napojuje do ulice Na Roudné. I část této ulice byla stavebně upravena, včetně autobusových zastávek a komunikací pro pěší a cyklisty. Součástí stavby je i úprava železničních tratí v okolí okružní křižovatky. Železniční zastávka Bílá Hora získala nové nástupiště i přístřešek. Také přístup k této zastávce je nový, schodištěm nebo bezbariérovým chodníkem. Nové jsou i dva železniční mosty. Jeden na zmiňované trati číslo 160 a druhý na železniční vlečce přes ulici Jateční. Důvodem stavby nových mostů byl jednak nový tvar křižovatky, ale také nutnost zvýšit volnou výšku pod mosty tak, aby odpovídala průjezdnímu profilu s rezervou pro trolejové vedení trolejbusů MHD. Za připojením ulice Jateční do okružní křižovatky námi prezentovaný úsek stavby končí. Realizace stavby bude mít jednoznačně pozitivní vliv nejen v zájmové oblasti, ale také v centru Plzně. Dojde k důležitému propojení silnic 1/27 a 1/26 a také ke zlepšení plynulosti a bezpečnosti dopravy a také ke snížení hlukové a emisní zátěže v obytné zástavbě.